abychom tuhle politiku mohli dělat, tak jsme museli některé věci do určité míry upozadit, řekněme, v té agendě, protože mají víc symbolickou než praktickou podobu. To je dáno tím počtem těch migrantů, to je taky dáno třeba u squattingu množstvím lidí, kteří si myslí, že tohle je řešení bytové otázky nebo otázky opuštěných domů. Fakticky to je spíš radikální kritika než řešení té věci. Dobře, podívejme se na ten squatting. Když jste si o to řekl, vy jste v DVTV řekl, že považujete za chybu, že klinika neodešla po smlouvě z toho domu. Přitom až po té smlouvě jste sám dostal podporu kliniky a nějaký návrh řešení do koaliční smlouvy na magistrátu. Není to trošku protimluv? Myslím si, že není, protože cílem mým i zelených, i politických strany jakýkoliv, byť teda žádná jiná, která by se zastávala squatterů, není. Jo. Tak bylo od začátku dosáhnout legálního stavu. Protože politická strana musí pracovat v rámci prostě právního řádu, chce-li být tím, kdo navrhuje zákony, tak je musí především sama respektovat. Jo. A v tomhle ohledu nám vlastně, proto jsem to chtěl dát do té koaliční smlouvy, proto to v ní je a proto jsme se snažili prosadit to, aby ta legalizace byla možná, aby město dosáhlo převodu toho objektu ze státní správy a aby následně prostě uzavřelo nájemní smlouvu a tak dále. A chcete ještě usilovat o tu legalizaci nebo ne? No ta v tuhle chvíli jako bohužel podle mě není možná, jo? Protože město prostě v tomhle tom, pravdě řečeno, ano, mě v tom trochu vyšplouchlo, jo, když mám tak říct. My jsme to do koaliční smlouvy dostali, koalici jsme obnovili, ale oni ty jednání vedli prostě formálně a stát to mezi tím převedl na SŽDC, jak je známo. Jo. Takže to není ztráta, není to z vaší strany tak, že byste se rozhodl přestat podporovat squatting, prostě to jenom nevyšlo politicky. My jsme trvali na tom, že musíme prostě dosáhnout legálního řešení v té věci. Ve chvíli, kdy jako v tuhle chvíli už nevidíme vlastně způsob, jak to udělat, protože stát se prostě rozhodl za našimi zády, že tam bude mít kanceláře Správa železniční dopravní cesty, no tak se nám zdá, že ty možnosti byly vyčerpané. Ty politické možnosti, ty politické strany byly vyčerpané. Pokračovat může aktivismus těch lidí na klinice osobně, ale ta politická strana nemůže ty aktivisty následovat až do policejního zásahu. Nemůže vždycky. To je výborný, že jsme se dostali plynule k tomu dalšímu tématu a to je vůbec spolupráce strany zelených s aktivisty, s aktivistkami, protože to propojení je tradičně silné, ať už se jedná o tu ekologickou tématiku, ale i o jiné. Jak vy to chápete? Jak vy chápete v tomhle vůbec budoucnost strany zelených v návaznosti na nějaká grassrootová aktivistická hnutí? No, drtivá většina členů zelených vyšla z nějaké občanské iniciativy. Já jsem sem spolu zakládal asi dvě sdružení tady na Praze 3, ale jako jsme v kontaktu průběžně s především s ekologickými, ale i sociálníma nevládkama a iniciativama napříč celou republikou, nevím, Platforma pro sociální bydlení, třeba když mám nějakou zmínit, nebo Hnutí Duha a Greenpeace a jako všechny tyhle ty organizace, kdysi dávno ne základnám, ve kterých jsem se angažoval, myslím, docela hodně. To znamená, jako je tam prostě přirozený růst lidí z těch občanských iniciativ do zelených. Je to, ta politická strana je pokračování toho aktivismu jinými prostředky, no, v našem případě.